Tak ahoj, já vás zdravím u nového videa a dnešní video bude takový, co už tady dlouho nebylo. A to je úklid a organizace. Dneska je pondělí ráno po jarních prázdninách a já většinou vždycky v pondělí uklízím kuchyň, ne, že bych ji teda jindy neuklízela, ale dělám takový jako týdenní úklid. Jeden den v týdnu si prostě vyhradím, abych tu kuchyň trošku důkladnic umyla, nebo jak to říct, měním různě ručníčky, houbičky a meju koš, otírám linku, takový prostě věci, které třeba nedělám každý den, jo, neříkám, že když mám špinavou utěrku, že čekám až na pondělí, ale prostě mám určený takovej jeden den, kdy to všechno vyměním, ať jsem to předtím měnila kdykoliv, protože většinou zapomenu, kdy jsem to měnila a tak mám prostě nastavený ten jeden den a většinou je to teda pondělí po víkendu, kdy jsou všichni doma, to je tam takovej jako největší pinec. No a druhá část videa bude organizace technické místnosti, to je taková tady 13. komnata, takový skladiště bordelu. Jsou tam věci, které někdo má možná na půdě, ale u nás na tu půdu je takový obtížný vles, takže tam dávám fakt jenom něco, co potřebuju jednou za rok. Ale v té technické mám teda různý sezónní dekorace, pak tam mám náhradní oblečení nebo oblečení po dětech, co se ještě třeba může podědit, protože kluci jsou docela jako hodně za sebou, tak třeba tam skladují nějaký starý boty, který někdo ani nenosil, protože mu vyrostla noha, tak by to ještě mohlo být někomu jinému. Pak tam mám částečně já i šatnu, mám tam nějaký zimní bundy, pak tam mám částečně sklad i různě ještě drogerie, co se mi nevejde zase dole do technický. No prostě je to taková všeho chuť. A dneska jsou příhodné podmínky, takže mi nezbývá nic jiného, než už se přestat vymlouvat a trošku to tam prostě porovnat a jinak zorganizovat. Takže začneme tou kuchyní, kdy teda všichni už jsou ve škole a bydlen je v práci. Myslela jsem si, že bude na home officeu dneska, protože podle toho, jestli to někdo pozná, termoska, med a citron, pan Bedlen má rýmu, takže vypadalo to teda hodně vážně, musím se smát, ale nakonec teda šel do práce, protože je v kanceláři sám, takže si to může dovolit, nikoho tam nenakazí. No a tady jsou nějaký malý zbytky od snídaně, není to tak strašný, protože většinou se snažím dodržovat, že každý večer tu linku uklidím. Neříkám, že to je stoprocentní, ale snažím se. Takže tady jsou prostě nějaké věci tady po snídani. Takže to není nic tak strašného, ale samozřejmě je to zase zapatlaný. Nevím, jestli to tady je vidět. No prostě stačí, že si pan Bedlen udělá čaj a můžu mít celou linku. Takže to zase tak hrozný nebude. No pak si chci různě tady takhle otřít ty čela, umyčky, kamna, umýt dřez a hlavně chci se pustit do té baterie, která je naprosto, naprosto šílená. Já už to říkám, jak dlouho, že bych potřebovala novou baterii, ale my to tady máme dole. Prostě je to tam takový nějaký hodně zvláštní a pan Bedlen se do toho nechce pustit, protože se bojí, že už to nikdy nedá dohromady, což se právě jednou už málem stalo. Takže ještě musím vydržet, než někoho seženeme na výměnu. A chci trošku ten vodní kámen z toho dostat, protože teď to zase je strašný. To samý konvici bych si chtěla zbavit vodního kamene, ale tam naleju jenom ocet, to bude v pohodě. No, otřít lednici upatlanou, otřít mikrovlnku a vevnitř ten skleněný talíř, otřít dveře. Začíná to nějak přibývat, ty činnosti. Otřít okno, který je po každý opatlaný, když se tam připravuje nějaké jídlo, něco tam vystříkne, nevím prostě, kde se to tam pořád bere. A konečně si dát novou záclonu, protože přece jenom ta zima už je to takový divný. Vyníst koš a umýt koš. No, snad to bude všechno. Plus tady otřít ten bar. No a tady už mám teda připravený nějaký přípravky.
Takže na takovej ten běžný úklid mám teď ten Frosch. Jako není to špatný, ale je to vyloženě na každodenní úklid, na takovej jako častý úklid, jo. Není to právě třeba, když máte někde nánosy vodního kamene, nebo tak. No a na ten vodní kámen tady mám z DMK, tady ten přípravek. A mám to tady přelitý do rozprašovače. No a na ten náš dřez tady mám savo, což se mi osvědčilo úplně nejvíc na takovej ten oranžový nános na dně, který se tam dělá, já nevím, jestli to je rez. Kombinace asi rezy vodního kamene a prostě já nevím čeho všeho. Takže tohle se mi osvědčilo a fakt mi to funguje jako jedno z mála. Ale jak říkám v každém videu uklízecím, tak já nevím, jestli mám pravý granit. Já mám možná na půl plast. Je to 15 let starý dřez a Bůh ví, jak to dřív bylo, takže nechci to nikomu radit, kdo máte pravý granit. Já jsem i koukala, na co to třeba není vhodný, tak píšou tam třeba mramor, že jo? Tak možná na takový tyhle ty přírodní to úplně není, no. Většinou já se snažím fakt vždycky to číst, abych si nic nepoškodila, no. A všude píšou, že když si nejste jistý, tak to zkuste na nějakým malinkým kousíčku. No pak tady mám obyčejnou takovou hadru, nebo hadr, taky od Viledy a ten fialový hadřík od Viledy a tím právě budu dělat tu ledničku a ty čela, umyčky a tak, to nezanechává šmouhy. Pak tady mám starý kartáček, ten bude dobrý na tu baterii. No a pak tady ty oblíbený ubrousky, který kupuju v Actionu a ty vemu na koš. Tím otřu koš a vlastně tu skřínku, protože já už na tom koši nemám ani víko, už se někde ztratilo nebo už se rozbilo spíš, že to je taky původní koš a občas to něco spadne do té skřínky, takže tím to dám dolů. Jako první začnu s myčkou. Zajala jsem si už takovou rutinu, že každý večer zapínám myčku, i když není třeba úplně tak plná, ale to se opravdu stává jenom málo kdy, většinou plná je a ráno si ji pak v klidu vyndám. Vždycky začínám tím úplně spodním patrem, kde mívám talíře a hrnce. Potom vytáhnu prostřední patro, kde mám nejrůznější mističky a na druhé straně zase hrnečky a skleničky. Určitě máte každá nějaký svůj systém, jak to v myčce skládáte. Já mám takový jeden zavedený a skládám to opravdu pořád stejně. A když to tam náhodou kluci nebo muž dají jinak, tak prostě jsem z toho nervózní a musím to po nich přeskládat. Jinak to jsou ty mističky, který jsem kupovala v Actionu za pár korun, určitě se mi někde ukazovala v nějakém hólu a jsou perfektní a strašně rádi je používáme. No jinak hrnečky mám teda ve skřínce, kde mám talíře, ale skleničky ty mám teda zase úplně v jiný skřínce, kde jsou většinou teda skleničky na nejrůznější třeba limonády, šťávy, ale i na kafe. A tohle je takovej můj oblíbený pekáček, už má asi tak 20 let určitě a dostala jsem ho kdysi od babičky, která někde v Tesku nebo kde sbírala body a za to bylo tohle nádobí a fakt mi pořád slouží. No a teď jdu teda na to horní patro, kde mám příbory. Tenhle ten šuplík na příbory, to je úplně geniální vynález. Sice, když tam ty příbory skládáte, tak to díl trvá, než když máte takový ten košíček, ale zase, když se to vyndává, tak to je prostě rychlost. Fakt si to nemůžu vynachválit a přijde mi to fakt teď už lepší, než ten košíček. Jinak ten organizér na příbory, ten už byl součástí kuchyně, ten já jsem nekupovala. A docela by mě zajímalo, jestli máte někdo takovej úzký šuplíček, jak tam máte seřazený příbory. Já mám třeba malý žičky, velký žíce a potom tam mám nože a vidličky a pořád jsme se s manželem dohadovali, že on chtěl první mít nůž a já jsem chtěla mít první vidličku. Taková prostě hloupost, ale pro každýho je teda asi důležitý něco jiného. A teď teda pozbírám všechno špinavý nádobí a ještě si teda myčku naplním.
Nebudu ji teda zapínat, protože je poloprázdná, počkám až na večer. No ještě jsem asi na něco zapomněla. Jo, ještě nějaký skleničky, co tam kluci namachali a nechali to tam. A teď si ještě opláchnu nádobí, co nedávám do myčky. Začnu teda s pánvičkou. Tu do myčky nedávám, ale spíš z důvodu, že ji několikrát denně potřebujem. No a to je ta moje super pánvička z Globusu, jak jste mi psali, protože jsem ji hrozně chválila, že se tam nic nepřichytává. No a mně se ji povedlo dokonale zničit, nebo dokonale, no. Omylem prostě jsem dělala lívance a úplně jsem na to zapomněla. A kdyby mi Kuba neřekl, mami, v kuchyni je nějaká šílená mlha a smrdí to tam, tak by mi to vůbec nedošlo. Takže úplně černý lívance, no a sice ta pánvička jako i docela se to tam pořád nepřichytává, ale na tom místečku, kde byl ten lívanec, protože zrovna tam byly jenom asi jenom dva tam byly, tak prostě už to není ono. No a vzala jsem si na to tu scrub mami houbičku a fakt to je dobrý. No a potom teda ještě nějaký nejrůznější nože, ty taky nedávám do myčky, protože ty taky potřebuju pořád dokola. A pak taková jedna moje stoletá oblíbená obracečka. No a nakonec tam mám tu podložku s Teskomy, co jsem si nedávno kupovala, tu krájecí podložku. A tuhle malou zelenou využívám úplně nejradši třeba na krájení cibule nebo nejrůznější zeleniny. A myju ji taky v ruce, protože ji používám několikrát za den, ale do myčky normálně může. Nádobí si rovnou i utřu a uklidím, kam patří. V minulosti jsem měla vždycky problém, že když jsem měla v ruce nádobí, tak jsem ho dala odkapat na odkapávač a pak jsem ho tam tak nějak jako zapomněla a utírala nebo sklízela jsem ho až prostě za nějakou dobu. No a co jsem začala s tím návykem, každý večer uklizená kuchyně, tak se snažím prostě pokaždý, když to nádobí umyju, tak ho ale i hned utřít a hned ho uklidit. A tady vidíte ten můj šuplíček, který jsem si organizovala v některém z předcházejících videí. Organizéry jsou z Actionu a jsem s tím uspořádáním pořád moc spokojená. No a ještě si otevřu myčku a dám si do ní tu houbičku scrub mami. Ona se tam skvěle umyje a je potom jako nová. Teď se pustím ještě do čištění dřezu. Nejdřív si pustím vodu a spláchnu zbytky jídla, co mi tam zůstaly vlastně po umytí té pánvičky. To se mi zachytí v sítku a sítko si ještě teda vyklepu do koše. Potom si vemu ten čistič na vodní kámen z DMK a nastříkám si baterii. A aby to líp působilo, tak si ještě utrhnu kousek kuchyňský utěrky a omotám tu baterii a ještě to tam pořádně postříkám, protože ten rozprašovač, to bylo kupovaný snad, já nevím, jestli v Jisku nebo v Pepku, ale stříká to docela hrozně, nejsem s tím moc spokojená. No a pak si ještě celý dřez a odkapávač postříkám frošem, no a pak si vezmu můj starý zubní kartáček a ještě ty místa kolem dřezu vyčistím. Tam se totiž šíleně usazujou nečistoty, úplně si říkám, kde se to tam pořád bere. Nezapomenu vzít i ten přepad a pak ještě výpust se sítkem a to sítko zvlášť potom ještě pořádně vydrhnout. No a hodně nečistot a hlavně vodního kamene se usazuje i v drážkách na odkapávači, takže tam to taky jednou za čas vezmu kartáčkem. Teď si vliju přípravek Savo Dezinfekce Prim do víčka a to následně vyliju teda na dno dřezu. Pak si vezmu kartáček a pořádně to dno ještě vydrbu. Nechám to chvilinku působit a mezi tím, co to bude působit, si sundám tu kuchyňskou utěrku z baterie. Doufám, že ten vodní kámen je úplně pryč. Vezmu si kartáček a ještě takový ty místa, kde ten kámen se nejvíc usazuje, tak ty ještě vydrhnu tím kartáčkem. Ale pokud máte novou baterii, tak postupujte fakt opatrně. Někdy ten kartáček může ten chrom nebo ten materiál poškrábat. Pak si celý dřez i s tou odkapávací plochou opláchnu vodou. Na tohle je fajn ta baterie se sprškou.
Nemůžu si ji vynachválit. Fakt jsem s tím moc spokojená a jestli teda budu mít novou baterii, tak zase se sprškou. Vezmu si hadřík a potom baterii, dřez i odkapávací plochu utřu do sucha. No a když vracím na své místo takový tácek, kde mám lahvičku s jarem a držák na houbovou utěrku a na houbičku, tak si všimnu, že by to taky chtělo trošku umýt nebo alespoň trošku otřít, takže se ještě pustím do toho. Mimochodem tuhle sadu mám s Teskomy, byla sice dražší, ale jsem s ní spokojená. Hlavně ten jar nikde neobtýká okolo, protože vždycky, když jsem měla nějaký levnější nebo takovou levnější lahvičku, tak prostě ten jar tam byl všude okolo a tohle je super. Chtěla jsem si koupit i takovej nějaký podobný namídlo, ale já jsem zvykla to mít prostě za tím dřezem a tam by se mi nevešel. No a koukám, že mi pomalu dochází i mýdlo na ruce. Teďko mám mýdlo z Lidlu, ale hrozně ráda mám kuchyňské mýdlo Balea z DMK. Myslím, že to je citron a limetka a ono jako neutralizuje ty nepříjemné zápachy z rukou, co třeba vznikají, když krájíte česnek nebo cibuli. No bohužel u nás v DMK ho strašně málo mají. Pořád je vyprodaný. Teď si všimnu, že je zapatlaná i kuchyňská váha, kterou používám během dne docela často. No mohla jsem ji pak utřít, až budu utírat ostatní spotřebiče. No a mám tady plastovou láhev od šťávy. Někomu došla a zapomněl ji uklidit. Tak si ji odnesu do spíže, protože já pak do ní liju použitý olej, třeba po smažení. Tam to schromažďuju a pak ho odvážíme na sběrný dvůr. No, otřu si tady ještě termosku a uklidím teda ty věci, co tady pan Bydlen zapomněl. Takže med do skřínky a potom citron do ledničky. No a samozřejmě je potřeba vyčistit ještě sklokeramickou desku. Na to mám přípravek z DMK, který jsem na začátku videa neukazovala. Potom použiju teda ještě frosh, to na tu vlastně stěnu za deskou a všimnu si, že mám na desce ještě nějakou připáleninu, takže to vezmu škrabkou. Mám na to i speciální houbičku, je taky z DMK. Jedna strana je taková drsnější a druhá hladší, takže začnu tou drsnější a tou hladší to pak všechno ještě jednou setřu. Pak si houbičku opláchnu pod tekoucí vodou a setřu teda ještě stěnu za deskou. On je tam takový vzor, že na tom není vůbec nic vidět, ale je mi jasný, že tam určitě ten olej nějak vystříknul a budou tam fleky. No a potom teda ještě hadříkem otřu varnou desku a otřu ještě ten závěsný systém okolo, kde mám kořenky jako sůl a pepř, protože občas ten olej z pánve tam taky vystříkne. A teď chci ještě zbavit rychlovarnou konvici vodního kamene, takže já si vyliju vodu, co tam byla, vyndám si filtr, zase si tam trochu vody napustím a naliju ocet, zapnu konvici, uklidím ocet a než se mi teda ta voda začne vařit, tak si ještě umyju sítko, kde teda jsou samý nějaký usazeniny. Ta konvice se mezi tím vypla, takže vyliju vodu, ještě konvici vypláchnu a napustím tam další vodu a ještě jednou ji nechám projít varem, abych pak náhodou si neudělala octový kafe. Teď si vezmu fialový hadřík od Veledy, namočím si ho, pořádně ho vyždímu. No a mezi tím se mi vypla rychlovarná konvice, takže ještě vyleju vodu. No a utřu rovnou i tu konvici. Občas ten vodní kámen se prostě drží nějak i zvenku. Celkově je ta konvice zapatlaná. No a umyju teda držadlo a ještě teda nesmím zapomenout umýt ji i ze spod, protože občas ten vodní kámen je i ze spod. Vypadá to teda čistě, to mám radost. Ještě tam teda vrátím zpátky filtr a utřu ještě takovou tu základnu, nebo jak se to jmenuje. Teď si otřu všechny spotřebiče, co mám na kuchyňské lince. Začnu teda
robotem a použiju zase tu fialovou utěrku od Viledy, namočenou a hlavně dobře vyždímanou, potom nedělá žádný šmouhy. Takže jako druhý přijde na řadu SodaStream, ten už máme spoustu let. No a samozřejmě teď už dělají takový ty modernější typy, takže docela by se mi líbil nějaký, možná i v černý barvě, no ale asi budu muset napsat příště Ježíškovi. Pak si ještě teda otřu ten závěsný systém, kde mám kuchyňský utěrky a vypínače. No a potom mám takový snídaňový trio a to je teda sendvičováč. Ten má vlastně takový nerez povrch, takže ta kuchyňská utěrka od Viledy je na to fakt skvělá. Potom tam máme teda přístroj na vaření vajíček. No a potom topinkováč, ještě jsem tam teda našla nabíječku na mobil, kterou jsem si uklidila. No a z toho topinkovače teda vemu takovej ten zásobník na drobky, vysypu to do koše a celkově ještě tam je spoustu drobků z toho, takže to ještě jenom smetu takhle do dlaně a vysypu do koše. Tak teď si ještě otřu čelní panel umyčky. Budu používat zase tu fialovou utěrku od Viledy. Samozřejmě jsem si ji trošku jako přeprala, vymáchala, vyždímala, akorát to teda v těch záběrech moc neukazuju. No potom ještě ten čelní panel u trouby. No a potom si teda utřu ještě sklo v horních skřínkách. Já nevím, co to je přesně za ten typ skla, ale šíleně se tam drží otisky prstů. A tahle fialová utěrka je na to úplně jak zázrak. Stačí jenom utřít a žádný otisky, ale chce to mít dobře vyždímaný hadr. No a pak teda ještě mikrovlnku, kde si otřu ten skleněný talíř. A potom teda utřu ještě vnitřek té mikrovlnky, ale to už jenom tak jako halabala. No a potom teda utřu mikrovlnku ještě zvenku. Jinak vevnitř to utírám teda tím obyčejným hadříkem a z té čelní strany potom fialovým hadříkem Vileda. No a na co tu fialovou utěrku od Viledy používám úplně nejradši, tak to je lednička. Hlavně ty části kolem madel, kde jsou nejvíc vidět otisky prstů. Když si vzpomenu, co jsem se s tím natrápila, když jsem to třeba měla mokrým hadrem, potom jsem to utírala suchým, stejně tam pořád zůstávaly šmouhy, tak tohle je na té naší ledničce fakt jak zázrak. No, potom si teda ještě otevřu dvířka od mrazáku, protože tam občas z ledničky padají nějaký drobky a ještě to teda taky utřu kolem těch madel a pak přejedu i tu celou čelní stranu. Nesmím vynechat ani takovou druhou část kuchyňské linky, což je bar. Ten jsme dodělávali až po několika letech od té kuchyňské linky a dělal nám to jiný truhlář. Je to trošku jiný odstín, i možná trošku jiný materiál, nevím, ale šíleně se tam drží otisky prstů, ale s touhle fialovou utěrkou to jde krásně utřít, že tam nejsou žádný šmouhy ani otisky. Otřu si ještě prostírání, co tam mám, a pak takový ty moje boxíky na papírový kapesníky a na igelitový sáčky, potom tam mám boxík na léky a boxík na takový všechno možný. No a v policích mám velký koše, což je vlastně koš na pečivo, je to místo chlebníku, protože klasický chlebník se u nás vůbec neujal, kluci to tam prostě nedávali a mají problém to dávat i do těch košů, včetně pana Bydlena, protože mně přijde, že nejradši by ten chleba nebo ty housky měli vystavený na té kuchyňské desce. Takže já si tam ještě otřu ty poličky, kde jsou prostě občas taky nějaký drobečky, otřu teda i ty košíky. No a na spodní poličce tam mám zase taky boxíky, kde mám všechno možný schovaný, tam mám teda i víka, aby to nebylo vidět a pak tam mám ještě nějaký spotřebiče, který se už nevešly na linku nebo je tolik nepoužívám. No a pak si otřu ještě poličky, no a taky koše na tříděný odpad. Mám tam teda dva koše, jeden je na plast a druhý je na papír. A jako poslední krok omyju
pracovní desku, nastříkám si ji frošem a setřu vlhkým hadříkem. Ještě očistím dveře do spíže, vemu to hlavně kolem kliky, protože tam jsou nejvíc znát otisky prstů. No a použiju přípravek Alex na všechny povrchy a suchý hadřík. Teď si chci ještě umýt okno a vyměnit záclonku, takže vemu si žlutý hadřík od Veledy, který je přímo určený na sklo a zrcadlo. Jinak běžně používám i ten fialovej, s tím to jde taky. No, sundám si teda nejdřív záclonku a potom setřu garniš a otřu i celý okno, včetně rámu a kolem kliky, kde to taky bývá často zapatlaný. No a vyměním si záclonku a tentokrát si tam dám jednu, kterou už jsem hrozně dlouho neměla, už je hrozně stará a měli jsme ji tady snad jako první záclonu, když jsme se sem stěhovali do domu. No a když jsem to měla všechno hotový, tak jsem si všimla, že ještě po stranách horních skřínek jsou nějaký cákance, je to nějaký zapatlený, tak jsem to tam taky ještě otřela a ještě částečně jako ze spod těch horních skřínek tam taky občas něco je. Tak hurá, kuchyňka je jako klícka, jak by řekl pan Spejbl, jestli máte rádi Hurvínka a Spejbla jako já, když jsem byla malá. I teda teď, já mám pořád ráda. No, kéž by to vydrželo delší dobu. Kdo je pozorný, tak si všimnul na hodinách, kolik je hodin, jak dlouho mi to trvalo. Protože když to natáčíte, musíte pořád přesouvat stativ a tak, tak to prostě trvá o dost díl, takže si říkám, jak dlouho mi bude trvat uklid ty technický, jestli to náhodou nebudu dělat dva dny, protože vidím, že venku svítí sluníčko, což je asi tady zase po několika dnech, takže bych možná spíš šla na zahradu, no ale musím se do toho pustit. Jak říkám, dneska jsou příhodné podmínky. Ještě z téhle strany. Paráda. Vydrží to do té doby, než přijde pan Bydlen z práce a začne si dělat další čaj. Všude to bude od medu. No, takže já se jdu teď přesunout nahoru a jdu se do toho pustit. A nejsem já náhodou hlava děravá. Zapomněla jsem vyměnit ručníky, nebo ručník, utěrku, houbičku a ještě jsem chtěla vyníst ten koš. Lenko, Lenko. Tak, tady mám někde zásobu, houbičky, utěrky. Počnu houbičky, utěrky. Druhá houbička. A nová utěrka. Tak, tady vadím do koše a rovnou půjdu s košem. Což, kdo následujete díl, tak víte, co to znamená, až začnu harašit s košem. Zatím je Lilinka v klidu na křesle. Začnu vyndávat pytel z koše. Tady. Tak, Lili,
popelnice. Jo. Jdeme do popelnice. Tak se zase půjdeš podívat k brance, jo? Jestli tam nikdo není, jestli můžu do popelnice. Tak jo, tak jdi. Takže úplná klasika zase. Ale nemohla jsem vás o to ochudit. Tak, teď kontroluje branku. Je, dneska svítí sluníčko teda krásně. Tak můžu. Vzduch čistý. Teď ještě za popelnic. Vždycky takhle za popelnicí se ještě udělá pozorovatelnu, jestli nejde někdo z druhé strany náhodou. Bude muset být za to odměna. To je to hlavní, proč to Lilinka dělá. Tak pojď na dobrůdku. Pojď. Jo, teď zavětřila, možná nepůjde. Lili, pojď, já potřebuji pak i nahoru. Tak já si ten koš aspoň takhle trošku vytřu ubrouskem. Něco tam bylo. Tak a teď ještě to tady takhle otřu a ta skřínka je vždycky od toho taková zadělaná a ta polička. Tak a teď ještě čistou utěrku. Pro změnu asi úplně to samo, co tam byla. To je ta z egyptský bavlny. Fakt jako skvěle saje. Je fakt dobrá. No a nějaký ručníček. To používám, ty moje sražený utěrky z jemy textilu, který jsem vyprala sice na 40, ale pak jsem je dala asi na vysokou teplotu do sušičky, nebo já nevím. A prostě se srazily. Oni už byly teda takový jako hodně pevný, nebo byla to taková vysoká gramáž. Ale no, takže teď to mám spíš jako takový ručníček. Tak a doufám, že už jsem teda teďko na nic nezapomněla. Tak a já jsem tady nachytala bufeťáka. Kuba si tady zapomněl vynést koš. No hlavně nenápadně, Lili. Tam něco je. Tam bude nějaký vypadlej papírek. A Lila ho vidí. Já padnu. Tam je kus popcornu. Pod sem, Lili. Už ho má. Tam byl kousíček z popcornu. To je potvora. Kuba si zapomněl vynést koš. Má to tady připravený. A Lila už tady byla na návštěvě. Tak pojď, zavíráme. Tady nebudem. Tak a tohle je teda ta naše bordelárna, kde je všechno možný. Já už jsem to tady kdysi dávno organizovala, možná už to budou tak 2 roky. I nějaký videjko jsem z toho točila, nebo prostě jenom takový povídání o tom, jo. Teď to asi udělám tak jako podobně.
A nějaký boxy tu mám a já jsem si tenkrát koupila, protože jsem nevěděla, jestli se mi to tak jako bude hodit, jestli mi to bude takhle vyhovovat. Takový obyčejný boxy někde z Jisku, nebo já nevím, takovýhle. Měla jsem je i dole v té technické, ale prostě nejsou dobrý, jo. Moc toho neudrží a chtělo by to nějaký vyšší boxy. Tady ty regály jsou někde kupovaný v makru a vůbec s nima nejsem spokojená. Ono takhle ze spoda je to vždycky spojený a tím pádem ono to vypadá jako kolik se tam toho vejde, ale nevejde kvůli tady tomu spoji právě. No, takže jsem si koupila nový ty boxy a chtěla bych to tam nějak přendat do těch boxů. Je tady fakt všechno možný, různý dekorace, to bych chtěla si probrat, vyházet, nebo případně co ještě bude takový, tak tamhle mám dole krabici, co daruju do toho Rejus centra. Tamhle něco na párty, tady mám po klukách ty boty, tady jsou nějaký dárkový ještě věci, tady drogerie, nejvíce tady takových různých dekorací, které jsem vždycky jenom tak hodím, chtělo by to prostě nějak dát dohromady. Tady mám Vánoce, schovaný ty hvězdičky, potřebuju se podívat na Velikonoce, co všechno mám, abych nekupovala žádný zase zbytečnosti, no a tady mám ještě prostě nějaký bundy, co se mi už nevejde do skříně, protože ta skříň je taky malá, no, plus tady ještě nějaký ty spotřebiče, věnečky, boty, no prostě šílený, no. Takže asi jako první začnu s tím, že vystěhuju ten štendr na kabáty, protože jinak se tam nedá vůbec jako vůbec hnout. No a proberu si teda ty různý boxíky a tady už mám připravený nový boxíky. Každý je jiný, jak teď koukám na to. Já jsem totiž některý kupovala v Jisku. To jsou ty dírkatý. A oni je mají v Jisku a v Pepku. V Pepku mají s Víkem, který já teda zrovna tady asi nepotřebuju. No a měli tam nějaký super akci. No a některý jsou možná ještě i z Actionu. To budou asi ty světlejší. Ty mají trošku jiný vzor, ale paradoxně v tom Actionu taky nejsou úplně tak levný. A nejlevnější byly tenkrát v akci v Globusu, jsem si koupila. No vůbec nevím, jak mi to vyjde, jestli těch boxů nemám málo, takže no, bude to zajímavý. Tak něco už jsem vystěhovala. Celý to asi stěhovat nebudu, protože to bychom tady neprošli. A to největší třídění už je jako za mnou, teď už si to budu třídit jenom po těch sekcích. Takže teď tady mám nějaký ty dekorace. Vánoční, jarní, podzimní, tady mám nějaký věnečky. Ty košíčky jsou fakt jako špatný, no. Doufám, že když to přendám tady do toho většího, takže jako trošku větší je, hlavně teda vyšší, mělo by se to tam vejít. Takže se jdu podívat, co tady vůbec mám na jaro, co bych mohla použít. Tenhle nápis, to mám vždycky na poličce v chodbě. Tady mám nějaký jedno vajíčko. Tady nějakýho zajíčka, to bylo někde kupovaný tady od dětí ze školy, asi když byly nějaký trhy, to mývám vždycky venku u vchodu. Tady jsem si kupovala v Actionu ty kytičky, což by se mohl hodit na nějaký věnec. Tady mám ještě nějakou stuhu. Jo, tam mám nějaký květináček, to už mám taky hrozně dlouho. Tady nějaký teda vajíčka. Tohle myslím je taky na nějaký věnec. A jako zase toho tady tolik nemám, ale našla jsem tu stuhu, takže to je paráda. To jsem už ani nevěděla, že mám. Tady taky ještě jedno vajíčko. Slepička, to dělala asi Kuba ve školce, to mám schovaný. Jo, a tady mám ty kočičky, to bylo jednou z Pepka kupovaný, myslím. To můžu dát buď třeba do vázičky, nebo na nějaký věnec. A dokonce tady mám ještě i nějaký barvičky.
No tak toho zase tolik není. Já už jsem to taky probírala všechno, no. Nejhorší jsou asi ty vánoční a ty podzimní. Takže to jdu probrat a uvidím, jak se mi to tam vejde. Tak a já mám snad hotovo. Já vám to ukážu takhle, jak to vypadá, ještě než tam dám ty kabáty, protože pak bych se tam už nehnula. Samozřejmě košíčky mi nevystačily. Chtělo bych ještě víc, tak uvidím, až budou mít nějakou akci, ale použila jsem i ty starý a když se tam nedá nic těžkého, tak zas tak špatný nejsou. Jo? Jsou spíš na lehký věci, jinak se tak různě jako prověšujou. Tak tady nahoře mám nějaký krabice, kde mám boty, které moc nenosím, takový různý naples nebo takový kozačky, které moc nenosím. Pak nějaký krabice, kde by se posílalo nějaký zboží, nějaký věci, abych měla krabici. Tady máme zase boty k moři, košíčky na Velikonoce. Ty jsou většinou na půdě, ale teď se budou zrovna hodit. Tady je něco na kempování, k vodě. No a pak jsem si to tak jako různě rozstřídila do takových sekcí. Ještě si vemu takový ty moje černý lepítka a dám si sem popisky. Takže tady je něco jakoby jako zdraví, něco jako léky, ale jsou tam spíš takový různý bandáže, obvazy, infralampa. Tady mám zase něco ještě k zahrádce, potom mám jeden boxík, kde mám takový tvoření. Tady mám zase jako do domácnosti, tady mám ty dekorace, jaro, podzim, Vánoce. Tady je zase něco na kempování, tady má Lílinka svůj boxík. Tady jsou sportovní věci, kluci tady na šnorchlování. Tady je ještě něco k dekoracím, takový různý svíčky. Zjistila jsem, kolik mám svíček nevypálených, musím začít asi pálit. Různý tácky, takový tulipánky na podzim dekorace. Tady ta mísa stoletá. Jestli jste někdo pamětník jako já, jestli to tak můžu říct. A tak si možná vzpomínáte, že kolem roku 2000-2002 strašně frčely doplňky v modré barvě. Já jsem měla modrý skleničky, modrý polštáře, modrou kuchyňskou linku jsem měla polepenou tapetou v mém prvním bytečku. Strašně prostě frčela modrá barva. Tak to je takový pozůstatek. Ještě vázu modrou mám. No a tady mám teda nějaký ještě věnečky, tady taky ještě nějaký různý vázičky, tady na párty, na oslavy. Tady mám ty náhradní boty po klukách a tady mám teda ten můj přístroj na koberce a k tomu různý nástavce a to ještě i na vysavač. Potom nějak trošku z drogerie, náhradní útěrky, kuchyňský toaleťák a náhradní gely na praní. To se snažím jako nekupovat moc do zásoby, ale prostě to tak zrovna vyšlo. Balící papír náhradní, no a tady ještě občas nějaká barva zmalování, pomlásky. Ty květináče ty jsem odnesla do kůlny a teď už tady budu mít jenom ten věšák s bundama, který bych teda mohla taky ještě probrat a případně už to asi začít něco i prát. No, takže nevíte, jak se mi ulevilo, že konečně to vypadá líp a není to tady všude tak jako naházený, protože jsem se původně nedalo ani vejít, protože sem hnedka za dveře dáváme ten vysavač. Kluci si už luxují sami, takže vždycky to sem takhle dají, teď on má tu dlouhou hadici. Takže nešlo se vůbec dostat dozadu, takže se všechno tak jako dávalo sem, no a bylo to hrozný, když se to viděli. No, tak mám to za sebou a to je hlavní. Dlouho nechci zase o nějaký organizaci technický slyšet. Lilinka to potvrzuje. Přeju vám všem hezký dny, mějte se moc fajn a budu se těšit zase u příštího videa. Ahoj!